Dobrý den, začíná první z dvojice tiskových konferencí Libereckého kraje. Na té první vám dnes představíme, podobně jako v minulém roce, výlety na známá i neznámá místa v regionu a také turistické spoje veřejné dopravy. Já zde dnes vítám statutárního náměstka pro rezort dopravy Jana Svitáka. Dobrý den. Náměstkyni pro rezort kultury, památkovou péči a cestovní ruch Květu Vinklátovou. Dobrý den. Vedoucího oddělení cestovního ruchu Krajského úřadu Libereckého kraje Jakuba Šepse. Dobrý den. A jednatele společnosti Koryt LK Otu Pospíšila. Dobrý den. A nyní požádám o takové úvodní slovo Jana Svitáka. My jsme se opět letos rozhodli udělat společnou tiskovou konferenci pro propojení vlastně veřejné dopravy a cestovního ruchu, protože to je záležitost, která je pro rozvoj našeho regionu stěžejní a důležitá. My se snažíme podpořit prostřednictvím veřejné dopravy cestovní ruch především v takových těch hospodářsky slabších lokalitách, kde je pro rozvoj cestovní ruch naprosto zásadní, takže i tam směřujeme poměrně zásadní podporu. To, co asi chci zmínit hlavně a čeho se toto týká, je nostalgická železniční doprava. Tam v letošním roce proběhly naprosto zásadní změny, protože ve snaze o profesionalizaci a zajištění dlouhodobého financování těch jednotlivých železničních spolků jsme přistoupili k nastavení systému financování nostalgické železniční dopravy. Propojili jsme ji, nebo respektive zapojili jsme ji do veřejné dopravy a tento rok vnímáme jako takový startovací a pilotní pro rozjezd vlastně toho období až do roku 2028, kdy bychom měli financování mít zajištěno. Týká se to především Zubačky, Tanvaldské, Kořenovské, týká se to Martinic a Turnovských železničních spolků. Aktivity těchto tří spolků zaštiťuje nově vzniklá dopravní společnost Zubačka SRO. Samozřejmě, že nevynecháváme financování ani dalších aktivit na nostalgické železnici, podporujeme i v rámci tohoto projektu jednotlivé tratě, jako je například Šenovka, KŽC, Bovera klub a podobné subjekty. Takže tam, to si myslím, že je to hlavní a tam směřují naše hlavní aktivity. Včera zrovna jsme schvalovali podporu klubu železničních cestovatelů, který provozuje Šenovku. Souběžně s tou podporou šla i podpora vlastně opravy poškozeného vlaku, který tady byl nově zrekonstruován a nějaký neznámý vandal ho posprejoval, a takže jsme přispívali i na obnovu tohoto vláčku. Jak jsem již zmiňoval, tak i v letošním roce tady trvá turistická doprava v Martinicích, v Krkonoších, v Českém ráji, na Zubačce, v Rokytnicích a dalších lokalitách a bude do této dopravy zapojen i systém odbavování, o kterém potom bude určitě informovat pan Pospíšil. Děkuji. A může informovat rovnou, protože mu předávám slovo. A také výhody Plus a Sítovka, takže pane Pospíšil, máte slovo. Tak ještě jednou dobrý den. Pomalu začínají letní prázdniny a my se v rámci veřejné dopravy připravujeme na vyšší zájem cestujících o veřejnou dopravu. A letošní novinkou jsou právě nostalgické jízdy, které tady zmínil pan náměstek. On je tady vyjmenoval, takže už je opakovat nebudu, pouze ještě jenom jedno drobné upřesnění. Liberecký kraj v rámci dopravce KŽC podporuje i tzv. Lužicko-horský rychlík, který jezdí z Prahy přes Doxy do Šluknovského výběžku. Co se týče toho, proč jsme se hlavně tady sešli a o čem jsme chtěli informovat, tak je, jak mohou cestující výhodně využít veřejnou dopravu na těch letních spojích. A to včetně právě těch nostalgických jízd. První možností, kterou bychom tady chtěli zmínit, tak je jízdenka Euronista Ticket. Je to už
dlouhodobě známý produkt, který vznikl ve spolupráci s německými a polskými partnery a Ústeckým krajem. Platí v celém Libereckém kraji, v Českopolském příhraničí a i v části Ústeckého kraje. Co se týče její výhodnosti, tak ta je založena ne na tom, že budu používat pouze veřejnou dopravu po území Libereckého kraje, ale právě na tom, že můžu kombinovat své cesty s tím českopolským příhraničím, a nebo mohu využít zvýhodněného vstupného u partnerů toho projektu. Seznam těch partnerů tak je uveden na stránkách iidol.cz nebo na stránkách německého dopravního svazu CVON. To, co jsme tady chtěli hlavně zmínit, je, že co se týče těch nostalgických jízd, tak cestující mohou využít právě tu jízdenku Euronis a tiket a neplatit již příplatek za nostalgickou jízdu, nebo respektive se i vyhnout tomu speciálnímu ceníku, který ti dopravci vyhlašují pro každý ten produkt samostatně. A druhou možností, kterou jsme tady chtěli zmínit, tak je využití síťové jízdenky, 24-hodinové síťové jízdenky pro dospělého za 140 korun, nebo skupinovky pro 5 osob za 300 korun v mobilní aplikaci Idolka. Zdůrazňujeme to v mobilní aplikaci, protože se jedná o takzvanou promo akci pro rok 2023, kdy cestující mohou právě tuto síťovou jízdenku využít bez doplatku i v těch nostalgických vlacích, případně v autobusem, tramvaji, Bovera klubu. Samozřejmě pro jakékoliv další cesty běžnými linkami, ať už cyklobusy, normálními autobusy, vlaky, tak mohou cestující využít Idolku, Euronis a tiket, cokoliv si Idolu taky. Zmínit jsme to chtěli zejména ve vztahu k těm nostalgickým jízdám. Takže to je za mě vše z hlediska toho tarifu. A zase předám slovo dál. Děkuji. A nyní požádám slovo paní závěrečně Miklátovou, jelikož cestovní ruch je právě úzce spjat s dopravou. Tak dobrý den. My jsme samozřejmě rádi za jakoukoliv podporu v té oblasti veřejné dopravy, kde můžeme právě napojit cestovní ruch na jak autobusy, tak vlakové spoje. Čili pro nás z hlediska cestovního ruchu teď ta podpora nostalgických jízd je zejména v turistické sezóně klíčová, ale je i důležité, že vlastně mají návštěvníci zvýhodněné jízdné v běžných spojích, protože víme všichni, že jak narůstá prostě automobilová doprava, opravdu není na ústupu, narůstá, tak jsou obsazená parkoviště na turistických atraktivitách, bývá to obtěžující parkování uvnitř obcí a měst pro místní obyvatele, čili využívání hromadné dopravy je pro nás ten nejlepší způsob a jak vlastně návštěvníka navést na ten turistický cíl nějakým neobtěžujícím způsobem pro místní. Jsme rádi za tuhle pomoc vlastně cestovnímu ruchu, i když třeba ta motivace nemusela být v běžných dopravních prostředcích úplně primární, ale ty nostalgické jízdy docela určitě lidé tuhletu zvýhodněnou možnost využijí. Jsme za to rádi. Já děkuji a s tím na výlet přichází jako Šeps. Dobré ráno. Já ještě bych doplnil paní náměstkyni Vinklátovou, protože my si myslíme, že cestování veřejnou hromadnou dopravou je cool, tak jsme se pro letošní rok snažili vytvořit nějaké takové atraktivní a interaktivní marketingové aktivity. První z nich je soutěž, kterou máme na sociálních sítích, máme ji s názvem Chytni autobus, protože jak jste už zaznamenali, tak po Libereckém kraji je už prakticky 100 autobusů, které mají takové ty polepy turistických atraktivit, takže na té zádi můžete objevit jak památky, tak třeba i naše příspěvkové organizace, jako zoologická zahrada. A přes léto nám těch autobusů bude ještě víc a víc přibývat, tak bychom rádi trošičku přitáhli tu mladou generaci, aby se třeba u těch autobusů vyfotila a nalezla všech těch x desítek polepů, těch desítek motivů. Takže to bude taková jedna aktivita. Shodou okolností dnes máme na výletě našeho ambasadora cestovního ruchu, fotografa Ondřeje Holase, který právě dneska se vydal na výlet do Lužických hor. A my jsme ho tam vyslali právě za cílem vydat se do Lužických hor ne autem, a
ale vlakovou dopravou, takže opravdu každou cestičku propagace, kterou máme, se snažíme zmiňovat veřejnou dopravu a podporovat vlastně ty možnosti cestování. A třetí možnost propagace, teď ještě ladíme, chystáme tady brožurku Železniční skvosty, která právě bude souhrnně ve spolupráci s Kodidem LK představovat ty možnosti a jednotlivé typy na výlety. Jsou to takové trasy, itineráře, a budeme ji mít v druhém červencovém víkendu v distribuci. Tak. A co se týče těch konkrétních typů na výlety, tak samozřejmě seznam linek klasických veřejné dopravy i těch turistických je opravdu velký, ale s ohledem na to, že se nám blíží ty letní prázdniny a ten první víkend a ty navazující týdny bývají opravdu jako většinou nejnavštěvovanější, tak jsme si připravili taková buď to neznámá místa, nebo známá místa trošičku jinak. Začneme asi Jizerskými horami, kde samozřejmě o tomto víkendu máme nejenom hejnické slavnosti, ale otevírá se nám například po dlouhé přestávce turistická chata na Smědavě. A my si myslíme, že to je ideální příležitost, jak vlastně spojit tyto dvě akce třeba i s poznáváním celého frýdlantského výběžku. Tam nám, co se týče dopravy, jezdí linka L6, což je vlastně železniční linka z Liberce, pak se dále větví Frýdlant, Černousy a dále i do Hejnic a tak dále. A je tam spousta krásných tras, které vlastně poznávají ty Jizerské hory právě z téhleté druhé strany. Protože samozřejmě všichni víme, že ta strana od Bedřichova, od Liberce, od Jablonce je velmi, velmi navštěvovaná, tak proto bychom mohli doporučit návštěvu Jizerek i těch vrcholových partí takhle z té druhé strany. A tam je ještě možnost využití autobusové linky 650, která míří právě na Smědavu. Z dalších turistických regionů určitě bychom doporučili výlet do Máchova kraje. Samozřejmě Máchovo jezero a Doxy jsou známé, ale tam se na turistickou sezónu také velmi plně připravují. Shodou okolností nám teď v sobotu, takže 1.7. začne jezdit turistická vlaková linka, které přezdíváme Mácháč, a to je právě dopravce Länderbahn Trilex, který jezdí z Liberce právě do Dox. A co na co to můžeme napojit, jaké tam jsou návštěvní možnosti, tak na zámku v Doxech se teď chystá velká expozice obřích pískových soch, která tam bude otevřená také o 1.7. a návazně tam je pak výstava historických motorek. Takže to by pak bylo možné navštívit v oblasti Dox a okolí. Pokud se podíváme do Lužické, tak možná náměstek Světák doplní, ale tam se jeví jako velmi zajímavá možnost přechod Lužických hor z české na německou stranu nebo obráceně. A samozřejmě zase můžeme použít veřejnou dopravu. Konkrétně o víkendech nám jezdí linka T9, což je železniční linka z Liberce až do Mikulášovic v českém Švýcarsku, ale ta nám jezdí i právě přes oblast Lužických hor, projíždí německým územím z Žitavy, pokračuje do Varnsdorfu, Rybniště a pak dále do českého Švýcarska. Takže třeba je možné vystoupit právě v Varnsdorfu a vystoupat si na nejvyšší vrchol Lužických hor Luž a klesat pak návazně dolů na to české území. A nebo tam je velmi zajímavá možnost, už několik let tam velmi dobře funguje pivní stezka Lužických hor, což je vlastně propojení mini pivovarů, které jsou právě v Lužických horách, a je to takové spojení toho putování fyzického s tím zábavným v podobě těch alkoholických nápojů. A pokud se podíváme ještě do jedné turistické oblasti, do Krkonoš, tak samozřejmě Krkonoše jsou velmi navštěvované, to je naprosto jasné, a my určitě nemáme taktiku, že bychom návštěvníky lákali do těch nejnavštěvovanějších oblastí, ale co jsme ještě nezmínili, že na Zubačce se tento víkend koná zahájení prázdnin, kde budou vlastně i historické parní vlaky. A návazně potom je možné samozřejmě pokračovat železniční linkou L1 až do Harachova, případně, co je takový náš tajný tip, pokračovat až na zastávku v Jakušicích, kde pak je možné vydat se na tu pravou stranu do Krkonoš, a ta z toho českého pohledu není ještě tolik známa. Takže tolik za tipy na výlety. Já moc děkuji a nyní tady je prostor pro vaše dotazy. Na pana Šepse. Chyt autobus, teď jsem teda jeden chytala, jako bez mobilu, bych se mu točila, nebo vůbec stihla. A chci se zeptat, ta soutěž, co vyhrajou? Nebo jo. To jen tak jako šel a vypací? A jako to je, kdo nazbírá nejvíc těch fotek, nebo... Ne. Je to klasická soutěž na sociálních sítích, kde vlastně je to pomocí toho hashtagu chytni autobus, takže primárně Facebook a Instagram. A pak samozřejmě na konci léta, posledních dnech srpna, bude vylosování, budou tam tři
hlavní ceny a ty ceny budou z oblasti cestovního ruchu, takže hlavní cenou bude ubytování v některém vlastně ze zařízení v Libereckém kraji a pak dále to budou věcné ceny, co se týče knížek, co se týče dalších a ještě tam máme ve hře možnost nabídnout do soutěže roční síťovou jízdenku, o které mluvil pan Pospíšil. Takže velmi atraktivní cena. A aby jsme ještě odpověděli na ten mechanismus, tak to samozřejmě bude formou losování, takže tam bude i ten princip náhody hrát velkou roli. Ještě možná jsme zapomněli zmínit cyklopusy. Tím má menší šanci. Jenom ještě zmíním, jsme to neřekli cyklobusy, že samozřejmě pokračujeme v projektu cyklobusů nejenom tradičně v Českém ráji a směrem do Krkonoš, ale i na Českolipsku směrem na Holany a pokračuje vlastně i turistický autobus do Jetřichovic, takže i tuto službu budeme nadále poskytovat a upravovala se podle toho, co jsme se bavili, podle aktuálních potřeb v těch jednotlivých regionech. To tady nezaznělo, bylo by možná dobrý to říct, jestli Euronisa Ticket platí i pro městskou dopravu v Jablonci a v Liberci, když člověk s tím cestuje. Ano, platí. Platí bezva. A potom, jestli můžete říct, to je možná na paní Miklátovou, alespoň nějaké turistické cíle, kde platí slevy s tou ticketkou? Tak to mám teď, to bude možná tady v té brožuře, tak, kterou má tam, ale to brožuře. Aspoň nějaký zajímavý cíle, aby to zaznělo, kde vlastně ta sleva, ten tu sledu. Tak já si nepamatuju samozřejmě seznam těch partnerů z hlavy, ale od toho tady máme tu brožuru, kterou jsme i přinesli. A když to tady budu říkat, jak to jde za sebou, tak platí to na vláčky v Bad Muskau, platí to Tady máme spíš typy na výlet, tak to jsem sám sebe nachytal. Ale co si z hlavy pamatuju, tak tam je nějaká sleva na vstupném i v Equalandii. A už bych nechtěl tady mystifikovat, myslím si, že to platí i v zámku Hrubá Skála, ale říkám, ten seznam partnerů máme na našem webu. Já bych jenom poznamenala, chci poděkovat, že to se tady odehrálo během tiskové konference, že vlastně nám pan Pospíšil s Janem Svitákem nabídli tu síťovou jízdenku celoroční jako cenu, tak za to jsme rádi. Děkujeme. My máme vlastně tu distribuční síť propagačních materiálů poměrně ustálenou. Jedná se vlastně o kompletní síť informačních center, které jsou vlastně nejenom na území Libereckého kraje, ale i návazně v turistických destinacích, takže můžeme říct od Vrchlabí až po Rumburg. Takže to je tenhle ten parametr. A pak samozřejmě v našich příspěvkových organizacích kulturních. Jak tady zmínila paní náměstkyně, že si myslím, že jestli se třeba zvažuje, nebo jestli máte poznatky z terénu cestujících, že by bylo někde vhodné ty linky turistické jako posílit právě třeba během aspoň na ty dva měsíce. Oni se posilují, že jo. To je asi na pana Pospíšila, ale oni se posilují a asi konkrétně bude pan Pospíšil. My jsme o tom tady dneska nehovořili, protože jsme nechystali žádné novinky oproti předchozím letům, ale tak jako každý rok, tak samozřejmě posilujeme na období letních prázdnin ten provoz turistických linek. Takže například Krkobus propojující východní a západní Krkonoše bude jezdit každý den. Je to linka z Harachova až na Pomezky. Linka v Českém ráji z Turnova do Jičína, která jede právě přes Vyskeř, Hrubou Skálu, kolem rybníků v Troskovicích, pod Troskami, kolem Prachovských skal, tak ta také bude jezdit každý den. Bude posílen provoz i na Smědavu, bude jezdit pracovní denní dopolední spoj. Bude přes léto jezdit víkendová, nebo budou jezdit některé víkendové linky, které jezdí právě jen přes léto, takže třeba autobus z Liberce k hradu Kost. Zase tradičně od pátku do neděle bude jezdit víkendový spěšný vlak Mácháč z Liberce do Dox. A těch spojuje spousta, takže
tak jako v minulých letech. Počítáme samozřejmě s posílením provozu těch linek na léto. Ten Macháč ale nejezdí každý den? Víkend. Jenom o víkendu. A neuvažovalo se tam, že by třeba opravdu jezdil aspoň i v pátek, nebo že by se ten Macháč rozšířil přes léto, přes celý týden? Zatím jsme o tom neuvažovali, protože přece jenom to spojení z Liberce do Dox vlakem je možné každý den běžnými spoji a tohle je nějaké spíš posílení na ty víkendy, kde těch cestujících opravdu jezdí víc. Tím jsem se chtěla zeptat, protože když jsme tady měli tiskovku s Českými dráhami někdy na jaře, blablabla, tak se zmiňovalo, že by se mohlo jezdit aj do Zavidova. Třeba ten nějaký cykl, něco prostě. Je to věc, kterou prověřujeme a připravujeme na příští jízdní řád, takže to ještě není téma na tuto tiskovou konferenci, ale pokud se to podaří, tak o tom budeme hovořit na tradiční tiskové konferenci k novým jízdním řádům v prosinci. Jo. Okay. Tak, jsem se chtěla zeptat. Ještě takový ten autobus, co jezdí Hrádek, Respenova, Frýdlantový město, Šimrůzdroj, Blabělá. Jak je to? Já jsem rád za ten dotaz, protože my předpokládáme, že právě teď přes leto zase bude ten zájem vyšší. Je to linka, která vlastně spojuje tři země. Teď bych musel i chvíli přemýšlet, kolikrát překročí hranice, protože jede z Hrádku do Žitavy, přes Bogatyni, do Frýdlantu, Raspinavy, Nového města a zase do Polska, do lázeňského města Šeradu-Zdroj. Jezdí teda o víkendech, tři páry spojů. Zároveň bych chtěl doplnit, že spojení do Šeradova-Zdroje je možné ještě jedním víkendovým párem spojů linky 630. Je to linka z Liberce přes právě zase Raspenavu, Frýdlant, Raspenavu, Nové město a zase také do polského Šeradova-Zdroje. A linka 630 je přímé pokračování spolu linky 345 z Prahy a Mladé Boleslavy, takže vlastně umožňujeme to spojení do Polska i z Prahy, Středočeského kraje a například třeba Libereckých Svian a Hodkovic. Je to autobus. Ne, jako to si nikdy neumím představit, co to. A ještě jsem se... ještě k té Euronisatike. Jak ta je mezi cestujícíma oblíbená? I když tam se dali nějaký úpravy, že může být i pro dva, pro tři, pro tři, pro kubry. No, hlavně jsem nevěděla, že existuje třídení. No, to mě možná asi dva roky. To mě tady překvapilo, to jsem nevěděla. Projekt Euronisa Ticket Plus, tak jak se teď ta jízdenka vlastně jmenuje, tak ten už je několik let starý. Já si nejsem jistý, jestli ještě moji předchůdci k tomu dělali nějakou tiskovou konferenci, ale je to právě jeden z výstupů toho projektu. Ono teda výrazně se upravovaly i ceny, o tom se asi hovořilo. Byl to projekt, který se chystal právě s německými partnery a bylo snahou ty ceny přiblížit, protože ono, když ten projekt vznikal, tak v Německu ta jízdenka stala asi dvojnásobek. Aby ten projekt byl pořád ještě nějakým způsobem zajímavý, proto se do něj začalo zapojovat víc těch partnerů, kteří zase poskytují slevy na tom vstupném. No a co se měnilo právě z hlediska toho ceníku, tak je, že ta jízdenka je ve verzích pro jednoho, dvě, tři, čtyři a pět osob. Ke každé jízdence je možné, aby cestovali dvě děti do 15 let zdarma. A zároveň teda jsou tam verze jednodenní a třídenní. Tam byla snaha podpořit nějaké to cestování na prodloužené víkendy. Máte nějaký další dotaz? Nebo jsme se dostali? To znamená, že jeden člověk s dvouma dětma do 15 let, tomu stačí ta jízdenka do 300. Mm-hmm. Ano. Ale to asi, jako vlastně, asi teda vůbec nevyplatí pro toho jednoho člověka za 300. To je to, o čem jsem hovořil, ta jízdenka Euronisa Ticket se vyplatí, když jedu třeba do Německa nebo do Polska, nebo když svůj výlet právě chce spojit s nějakým vstupným.
Případně teda, když jedu s dětmi na nějaký ten výlet někam, kde dostanu slevu. Jinak pokud chci využít pouze veřejnou dopravu na území Idol, tak se rozhodně vyplatí síťovka klasická. Idol má přesahy drobné do třeba Mladé Boleslavy, do Vrchlabí. Ne, to ne. Respektive je Idol na té lince 691, co jede přes ten Frýdlant do Šaradova zdroje, ale ve vlaku to zatím není možný. Takže už žádný dotaz. Tak pokud opravdu není žádný dotaz, tak já moc děkuji za pozornost a připomínám, že od 9 hodin máme další tiskovou konferenci, a to k informačnímu a datovému portálu Libereckého kraje. Naschledanou.